Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude z openingu krabiček a my krásně 24. takže vám přijí krásné Vánoce. Tak jo, jdeme na to, máme první krabičku. Dosti slabá krabička, asi nejslabší, co může padnout. Dobrá, jdeme. Třiny premka, to se určitě hodí. Dál. Máme PZ38H, což je dvojka, takže velice superový. Je dobrý dostat takhle na začátku tady ty low tiery, protože potom za to dostáváte goldy. 500 000, proč ne, protože se mi to potom hodí na nějaké vybavení, pokud dostaneme nějaké tančíky. Což doufám, když jich máme 75, tak doufám, že to nebude první. To je kočka, myslím. Yes, kočka. Takže máme, koliká to byla pátá krabice nebo čtvrtá, máme kočku. Ale ty animace se mi velice líbí. Je to hezké. Je to fešanda. Tak jo, jdeme dál. To je fešanda. A ještě k tomu máme 2D styl, ten jsem ještě ani neviděl. A 250 goldů jsme měli navíc, bylo tam 500. Tak, co máme dál? Další den premka. Proč ne? Další goldíky. Den premka. Jo, by to více než jeden den premka. Jeden den premka, nic moc. No dobře, tak jsem ho dostal znova. Jinak určitě pište vy do komentářů, co vám padlo. Protože mě to zajímá, hlavně z kolika bedniček. Zase den premka. Prostě mě to zajímá, protože jak vidíte, otevírám M3 Lite, to je ještě starý premko trojkový, nebo premko no, low tier. To znám, to ještě mě otrvalo, když jsem začínal s vodkem. To už je tady pěkně dlouho, aspoň doufám, že se to nepletu s jiným strojem, teďka už ty stroje jsou dosti podobný. Máme zase den premka, budeme mít takový 15 beden za sebou a máme pouze vlastně z lepších tak kočku. 500 goldů. A slabá bednička. Takže 500 goldů. No a otevíráme 15. bednu. 15. bedna. A pouze 500 goldů. Jdeme na 16. bednu. Tak to je ta nejslabší bedna, co jsme mohli dostat. 100 000 kreditů a 250 goldů. Zase jeden premka, to už je lepší než ty kredity, pač řekl 100 000 kreditů, to vyděláme za chvíli díky premku. Další 500 goldů. Ale už by tam mohlo něco padnout. Už budeme mít 20. bednu za chvíli. Teď máme 20. bednu, tak co? Na 20. bedničku, že by něco? A? Pozor. 20. bedna. Aha, máme tank. 20. bedna. A jede nám stroj. Tak, jediný co bych nechtěl je Vipera. Vipera to je stroj, který nechci. A ne! Ne! Je to osmička. Jo, dobrá. Je to osmička, bereme. Víme, že padne ještě jedna. Ještě jedna osmička padne. A doufám, že to nebude třeba po druhý Vipera. Bereme jak máme, ale je to stroj, který jsem nejmíň chtěl z těchto strojů. Ale nemůžu si stěžovat, že padla osmička. Takže fajn, jako. Bylo to pěkné, ale co si budem, Vipera za mě, Italové, tady ty nemají co dělat ve hře, akorát to ničí public a já dostanu tady tu osmičku. Dobrá. 100 000 kreditů pouze. Nevadí. 500 goldů. Tak, jdeme na 25. bednu. Tak, mohlo tam být modrý ještě nějaký stroj, máme jistý další. Jeden den premka, to je fajné. Máme 50 beden. Ale jenom 100 000 kreditů, měl bych aspoň ten 500 000, a ne 100 000. A, další máme další modrou. Tak, to bude 3D styl. Sheridan.
Takže Sheridana asi jen tak nevyexpím. Je tam spousta jiných lepších lightů, které bych mohl expit. Ale dobře, třeba se k němu někdy dostanu, tak budu mám aspoň na ní 3D styl. Který je docela slušný, až tady na to obří, ten obří kanon, který tam jako za mě nemá prostě být. A potom 100 000 kreditů. Jo. Jdeme dál. O, 1250 goldů, to už je hodně slušný. To je moc pěkný, tak kdyby to padalo klidně pořád, tak se nezlobím. Někdy tam, když tam padne nějaký dančík, že? Jeden den premka. Stále to, jeden den premka je stále lepší než těch jako 100 000, to 100 000 fakt na nic. A25 HHI. Harry. Nějaká čtyřka, to bude něco novýho. Ani nevím, co to má být za low tiery. Nekoukal jsem, co tam má být. Myslím, to jsou nějaký starý. Ale podle názvu si myslím, že to budou nějaký nový zase smyšlený stroje, který budou, dá se říct, úplně stejný. Nebo budou míchaný se třema, s dvouma strojema dohromady. Se schválně potom podíváme. 100 000 kreditů zase. Je tak jako nepříjemný to. Co tak vidíš? Půl milionu, to už je lepší, to už vypadá lépe. 500 goldů, fajné. A pojďte ještě aspoň dva stroje, co? Mohli by ještě padnout. Zase 100 000 kreditů, to je, dostávám více kreditů, ty jo. Stále goldy, to už je druhá bedna takováhle, poslední 38 bedna, no poslední hodně je ještě dost, ale i tak, že? 500. Goldů. Jaká je příjemné do kapsičky. 500 goldíků. 750 to už je dost lepší. Ten premka. Jde super. Goldů. Doufám, že bude zase adventní kalendář, že za ty goldíky můžu moc potom pořídit nějaký lepší stroj nebo nějaký dobrý. Třeba jsem se tři dvojku bych chtěl. Tu dvou hlavňovku, zase 100 000 kreditů. To je stroj, který bych jako chtěl vlastnit. Ten bych sem si přál. Ale 100 000 kreditů, to je strašný. Máme ten premka. Krásných půl milionů. A na co osm berem? A je 500 goldů. Zase 100 000 kredit, protože ať už mi to nedávají. První prémka, to je pěkné, co mi líbí. Tu 222. Nějaký stíhač pětkový, ok. Pětný goldů. Já snad dostanu až tu 50. bednu, dostanu vážně ten stroj. Já dostanu ho dřív. Není žádný 3D skin, prostě nic. 750 goldů, to už je pěkné. O! Že by? Co nám padne? A další 3D skin. Minotauro. Stroj, který pokud ho někdy budu expit, tak to bude úplně to poslední, co budu expit. Minotauro rozhodně ne. Není ten skin úplně špatný, když zase tady je hnusný spoustu kanónů, ale... Ale ty tři dny premka se mi líbí. Ale 3D skin jako na Minotauro. O! Další. Sám padne. Další 3D skin. Na Favo. Tak Favo je taky teda stroj, který úplně expit nebudu, když mám hvězdu smrti. Ale tak určitě bych ho vyexpil dřív než podělání Minotauro. Který tu hru akrát kazí. Aspoň za mě. Ale máme mašinku.
ten hezky nemá, velice pěkný. A 7 dní prémka, to se mi líbí. Půl milionu, to je už lepší než to, jako těch 100 000, to je... 100 000, to je fakt strašný. KVI1. Otevře to už jenom 10 peníček a bude to mít strach. Super. Vlastně nám to popadá třeba i víc. 3 dny prémka je super. A co nám padne? A to by vypadlo na tank? Je to tam. Když nepadne vlastně ta druhá odměna, tak je tam tank. Tak pojď. Co to bude? Kdyby to nebo AMBT. To vypadá na to Irona. Ano, máme Irona. Tak jo, to je super, to je fajn. Iron Iron. Vyzkoušíme. Určitě na streamu, doražte. Mám ještě 13 bedniček, tak třeba ještě nám něco padne. Já tak budu doufat, že by mohlo ještě něco padnout. M3A, ano, o tom jsem mluvil. 850 goldů a stání v garáži, super. Takhle by to mohlo pokračovat. Když už nemám dostat osmičkový stroj, nebo devítkovej, tak ať dostanu aspoň tady ty duplikáty za lootýry. 500 gold a moje poslední 10 beden. Tak doufám, že ještě by mohlo ještě nějaká modrá barva. No to, den prémka, je fajné. Tak co? Já tomu věřím, ještě padne aspoň jeden. Ještě aspoň jedna modrá barva. A nebyla ta krovička? Máme tam den prémka. Tak co? Padne tam ta modrá? Ne, padne. Takže den prémka. Už mi tak měsíc prémka. Možná víc. A další den prémka. Poslední pět beden. Tak pojď, prosím. Za těch 5 venen tu prostě padne ještě jedna modrá. Třeba úplně poslední, co? Třeba. Asi žlutá. A 100 000, to je strašný. A další goldíky navíc, to je myslím 5 000 goldů stání v garáži. No to je to, co jsem chtěl vidět. Poslední dvě bedny, tak co? Modrá barva? Ne. Bude určitá poslední, já tomu věřím. Půl milionu a poslední bedna, takže pojď modrá barva, pojď nějak zakončit to nějak epicky, tak skoro. No tak to zakončilo fakt skvělou krabicí, fakt úžasnou. No, ale, co k tomu dodat? Padlo mě nám teda nakonec 9 strojů, z toho 2 osmičky a Viperu jsem teda nechtěl. A tak to už je, že nemůžeme si stěžovat. Iron Irony, určitě vyzkoušíme, může být fajné. Triskovej ani tu devítku jsem nedostal, což mě trošku mrzí, ale tak nevadí. 26 000 goldů, to je moc pěkný. 45 dní prémka, super, co více přát. A 4 miliony kreditů, skoro 4,5. Takže, to je taky fajné. A zdroje to asi nemusíme počítat. Tak jo, já vám děkuju za sledování, zatím čus.